Zdravím vás všechny. Já jsem si minulý týden zkreslila obrázek, který jsem zveřejnila na Facebooku. Budu malovat holčičku s brýlemi a budu jí malovat technikou akvarelovou. A na tuto práci jsem si zvolila barvy značky Renaissance. Mám takto připravené, které si rozmístím do těchto pánviček. A já si je tam zatím dám, tak vypnu video, abyste nemuseli koukat na to, jak si je tam dávám. A budeme pokračovat za chvilku. A ještě než to udělám, tak vám řeknu, jaký štětce budu používat. Já mám tady takhle připravený pár štětečků mých oblíbených. Většinou používám spíš obyčejnější štětce, syntetický. Mám ráda takový ty, který nasajou hodně vody a můžu s nima dlouho pracovat. Takže mám třeba tenhle ty Dynasty syntetika. Pak mám velmi ráda třeba tenhle štěteček, je výhodný. Je prostříhaný, takže se s ním dobře dělají vlasy. Linkovací štětce, jiřkovité štětce. Tento plochý štětec, ten mám obzvlášť ráda. Ten jsem si přivezla z Itálie, z Fabriana. Takže ten miluju, ten se asi nesežene nebo něco podobného. A tak různý štětečky mám, jo? Takže, já si zatím připravím barvy a pak budeme pokračovat dál. Tak, barvy mám přichystané. Dala jsem si tak na tuhle paletu. Vidíte, jsou krásné ty odstíny. Dokonce zelená je tak zelená, že mi nejde z rukou dolů, takže pigmentu má dost. A mám takovou obyčejnější paletku, ale krásně na ní rozprostřeme ty barvičky. Thank you.
Thank you.